V neděli 8. ledna se ve Svitavách konal pravidelný tříkrálový průvod. Jehož tradice sahá až do konce 80. let. Jeho podoba se během 20 let změnila jen minimálně. Obliba však stále roste, alespoň podle letošního úspěchu. V současné době jezdí králové na koních, jako návštěva z daleké Perzie na Svitavské náměstí. Zde jsou vítáni, oznamují účel své cesty a za zpěvu návštěvníků se průvod pomalu přesouvá k cíli v Červeném kostele. A všem tímto vinšujeme nový šťastný rok. Já vás všechny vítám tady v Červeném kostele. Pojďte k Betlému, pojďte všichni, nebojte se. A na závěr budou procházet tří králové. Pojďte nejprve vy ostatní. Podle vedoucího historického klubu je svitavskou specialitou, že králové i jejich doprovod přicházejí ne k Betlému, ale k prázdnému chlévu a v průběhu programu si musí Betlém teprve zasloužit. Letošní program měl pracovní název Jak se chovat v době krize. Vážení přátelé, dneska všechno spěchá rychle. Víte, že Vánoce máme už v listopadu, kdy už posloucháme hyperkoledy, takže pozor, půjdeme zrovna k Betlému. Betlém se vynořuje ze tmy, prosím pozor tmu, pozor, Betlém je tady, rozžíháme na povel. Začínáme se ptát, kdo pak jste? My jsme váš moderní Betlém, my jsme vaše milované reklamičky. Kdo putuje k nám, tomu všechno dá. My vám všechno dáme, nebo všechno máme. To je zvláštní. Tak takhle se přiznám, že jsem si Betlém skutečně nepředstavoval. Vidíte, že průvodu zhasili pochodně, kadidelnice zoufale kouří, tak se na to podíváme. Kdo pak si děťátko? Já jsem Ježíšek Bankovníček. A co nám přinášíš? Já vám přináším všechno. Teda na všechno vám půjčím. Cokoliv si budete přát, na všechno vám půjčím. A vy mi to vrátíte i s úrokama. Takže dvakrát. A když na to nebudete mít, půjčíte si od někoho jiného. A budeme tři. Hezký, viď? Takhle dneska žijeme. A možná jsme z toho právě teď trošku smutní. Takže si ten smutek trošičku ukořeňme muzikou. Materiální podporu průvodu poskytuje svitavská římskokatolická farnost a jeho program je už tradičně v režii historického klubu Záviš Svitavského muzea. Jezdecký doprovod zajistil jezdecký klub Markéty Bártové z Kamenné Horky a v kostele se kromě dechového souboru Lukáše Moravce představila ještě farní skupina Risk a varhaník Vojtěch Poštulka.